Dobré ráno. My už se chystáme na tvé. Dneska je šobota. Dneska je šobota, my učíme na hvar. Opouštíme tady apartmán. Na zbalení, paní už tady uplízí. A přesouváme se na hvar. Dáme se, kolik je čas? Jindo, stresuješ? No. Jindo se bojí trajektu. Jo. 9.24 za hodinku nám to půjde. Jsem tam nikdy nebyl, ale... Ale na lodi jsme byli, tak to bude a dobrý. A na trajektu ne. No, já jsem taky nejela nikdy na trajektu. Nikdy? Ale... Já tež ne. Takže všechno jednou poprvé. No, to je, že jo. Právě. Takže se nemusíš bát. Dobře. Za hodinku nám to jede. Je zase jenom 30 minut, chvíličko. No, tak počkej, vezmeme ty tašky. Pojď, bylo to tu fajn. Fajný apartmánek, luxusní terasa, že? Jo, fajn, no fakt. Ale je čas se přesunout a začít dobrodružství, no? Jo, už jsme říkali, že fakt bylo úplně ideální. Tři dny stačí, tři dny stačí pod gory. Ale dva dny ne. Dva dny by bylo málo a tři dny akorát. Až si řeknu, no. Už to stačí, jako, no, už jo, to tady známe, už to nemáme kde zkoumat okolí. Takže... Jony, vem prosím tě ten obal na ten foťák. Jo, počkej, foťák tady. Snad jsme tady nic nenechali, když tak se proto stavíme cestou zpátky. Jdeme. Takže fičíme. Tak, máme všechno. Jasné. Nevletěla tady vosa, mě totiž včera už jedna píchla tady do nohy. Jsem chtěla odehnat a jak jsem jí připlatla, tak no. mě žahla. Tak jdem. Fičíme. Fičíme. Jo. Tak čus. Čus. Na hvaru. Tak ahoj Podgoro. Čau Podgoro. Ahoj Podgoro. Čau. Příště už s obytkou, tady se zastavím. Čau moře Podgoře. Příště už s obytkou, no kežby. Kéžby. Mě úplně připadá, že jedeme domů, taky divný pocit. Jo, pocí, nám to připadá, že jedeme domů, ale no. Ale ještě máme vlastně všechno před sebou, že? To byla tady taková... Já teď úplně ráno, jak jsme se balili, tak úplně mi tak jako začalo bušit srdce, jak to tělo prostě úplně ví, že... Ale realita je taková, že teprve všechno začíná vlastně, no. Jako jo, ta Podgora byla taková no, jenom taková jako... mezi zastávka, no. Takový jenom předkrm. Blížíme k přístavu. A asi je tady náš trajekt. A domníváme se, že to je náš trajekt, ale já si myslím, že ne, protože tam není napsané jadro linia. Takže ještě 4 minutky a jsme v přístavu a pak jedeme do přístavu... Sučuraj. A my tomu říkáme Sučuraj. Sučuraj. Tak my už čekáme. To je naše lodička. Nejdete ven? Máte čas? Jo? Joni, to je velká loď. Že to je taková hlaška, jak jsme byli ve Španělsku, tak Jona říká, to je velká loď. Pojedeme na lodi. Krásná lodička. No a tady vlastně už je řada, takhle se vytočíme tady. Je takový kruháček a pojedeme zpátky. Na loď. Tak už tady popojíždíme. Jonda přišla na to, že je loď duravá, že teď je. Jo, že teď je voda. Tak nevím, asi čuránky. Aha, teďka tady bude kontrolovat ty jízdenky. Jo, a my máme online, ale. Aha, thank you. Jedu. Máme do přístavu, takže hup zpátky do auta. Krása.
co, pocity dobrý? Jo, nakonec super, že? Tak super, fakt fajný zážitek, no. Tak, už jsme na Hvaru. Široko daleko, asi pak takový větší obchod jak není, že? Větší ne, no. Spíš takové ty malinké. Takže jsme teďka vlastně 20 minut od toho našeho ubytování v Milně. Takže kdyby nám něco chýblo, tak musíme se tady, no. Tak, my už jsme na místě. Už jsme tu. Už nás přivítala paní domácí, strašně milá paní. Jo, super. Že? Super. A úplně už jsme byli se podívat na apartmán, jedni nepřijeli, takže máme... Nám dala vybrat, který apartmán chceme. Takže jsme tam jako by uprostřed. A je to úplně tady kouzelné, že? Aha. Ten výhled z toho balkonu, takové jako krásné místo, no. A zase milion schodů. Krásný výhled na širé moře. Takže jdeme, jo, zase milion schodů, no. Máme tady aj grilek, můžeme si super, že? Něco. Úplně fajná paní. Jo. Oni to psali, že je paní domácí strašně jako fajná, milá, že? Taková fajná ženská úplně. Tak oni to jsou všichni milí, protože víš jak, prostě fajné sluníčko, teploučko. A to taky příjemné. Lidi přijedou, těší se na dovolenku, víš? Je to fajn. Jo. Tak jdem to vytahat, ty naše hebla. No. Ale dneska půjdeme do moře. To víš jo, já tady hned skočím já tady. Já též, ty jo. Tady jsou prý schudky dole. Jo? Aha. Aj, to podíváme, prozkoumáme to. Jasně. Aspoň budeme mít svaly. Tady můžeme grilovat ryby. Krásná to tu má paní. Tak. Fajná, že? Tady mám takovou chodbičku. Tady máme toaleťáky, ručníky, kdyby jsme potřebovali. Tady máme zrcadlo, se můžeme dívat, jak jsme krásní. A tady máme pěti kuchyňku. Tak je taková menší, no, ale jako stačí. Ale tady troubu, dívej se, můžeme si udělat ty zapekané brambory. Tak počkej, pozdě. Já to rovnou tady dám, to jídlo. A tady máme krásný ten, krásnou koupelnu. Počkej, mám otevřené auto, víš? Jo. A tady máme... Já si rovnou umyt ruce. Víš si to umyt ruce. Tady máme naše království. Co tady svítí? Tak. Tady bude Joncek spát. Tady spíme my. Tady máme krásný výhled. Ale začíme na sedě, mají hlavy sprchá. Jo. To tady bude krásný večer. No hej, ale ten drink byl super. Že jo. No, úplně super. No a my si tady budeme objíždět paddleboardem ty nejkrásnější pláže a zákoutí. Tady je vlastně pláž, kolem které jsme jeli, tady kousínek, pěšky, je tam i kemp takový hezký. A tady budeme to všechno zkoumat na paddleboardu. Budeme vyjíždět autem na ty hezké pláže tady, co máme. Co máme tady vyhlídnuté a zapsané itineráři. Jo, tady zrovna někdo na paddleboardu už frčí. Tak to je nádhera. Lidi. To je fakt krása. Výhled na den, jo? Jsem ještě nabalený melon, tak si to jdem teďkom tady sníst. Jo. Ale je to fakt nádhera. Jony, tady máš úplně klidné moře na paddleboard. Tady jsou lidi. To je boží. No. Nádhera. To je nejlepší terasa, nejlepší výhled, co jsme kdy měli. Ante a toto, no. Zatím. Ale no, to nebude tak blízko, toto asi, no. Máme přímo úplně tady. Na moře. Krása. Tak, my už fičíme na jídlo nějaké. Tady fajné zrcadlo. My jsme se ještě byli rychle svlažit v moříčku, teďka rychle jenom. Před apartmánem, že? Před apartmánem a... Jdeme něco, jdeme něco pojist. Tady máme panec. Tam máš panec. Tak jdem. Tak běž. Jdem. Kůže jsou drahý, jo.
jsem doštípala, hlavně mi poštípala ta bosa. Jo, no. Je to výhled krásný. Jo. Azuro, olivy všude, na každém kroku. Jonda už zase skače parkour tady, ne? No. Co, chodíte si kaktusy? Co? Jo, chodím si kaktusy, jsou krásné. Aha. Já nechci už trny, to bude příjemné. To je nádherné, ne? Tak jdeme na mini promenádku tady v Milně. No, taková mini. Mini promenádka. Já bych řekla, že to je spíš jenom cesta, která vede na pláž. No, a je tam možná jedna nebo dvě restauračky. To je snítka. A tam je nějaký ten, ale... Tam je vzadu kemp. Ale dívej se tomu, že to je nějaké prázdné. No, ale tam je hodně lidí na té pláži, všimáš si? Tam vzadu, na ten druhé. No, tak... Je to nějaký malý kempík, no. Tady taky jednou ještě, jak budeme mít obytku. Nějakou, tak se tady můžeme potom zakempit. Ne, tak, na začátek dobrodružství na Hvar. Víme, na Hvar, na začátek dobrodružství, ano. Dobrou vodu mají. Jsme si sedli teďkom na jídelko, kluci si dávají sardinky. Nápůl. S hranolkama. Protože on to ještě nikdy nejet a neví, jako máme chutnat? Strach, aby mu to třeba, kdyby mu to nechutnalo, tak... Uvidíme, no. Ani nevracíme celou porci, protože já to nejím. A já jsem si dala, nebo s Jondou když tak napůl, cheeseburger, no. Jsou celkem velké porce, tak uvidíme, no. A potom se půjdeme teda podívat, tady za roh. Na pláž je, vedle, no. Pláž Malá Milna. Malá Milna? Malá Milna. Tak se půjdeme podívat. Malá Milna. Malá Milna, he. Milna. Tak, už nám to donesli. Jonda má dneska premiéru sardinkovou. Mhm. Ale je to výborné teda. Výborné. Kupa úplně. Tak, už jsme to zbagrovali. Ty sardinky byly výborné. Ty jo, to byla fakt jako obrovská porce teda, takže jsme si to s Jondou rozdělili na půl. Malom jsem to ani sežral, ještě bych snědl. Sardinky. Sardinky? Tak si tu na ně můžeme zajít ještě. Ne. No někdy, tak. Budeme chtít. Tak. Teď houpeš i tu rybu. I ty sardinky. Já si tě vyfotím, ale musím najít telefon. Milna Beach. Nedržím se. Zdržení se. May you always find your way to higher ground. Se blížíme na pláž Malá Milna a je tady nějak strašně moc lidí, strašně hodně lodí tady jezdí a odjíždí. Makes a world of difference, oh you make me strong. Jdete se vykoupat? Já už tam nejdu. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing. Jsme se tady teďka zastavili, tady mají přímo multivan, takový, který se nám líbí, se stanem, s tou otevírací střechou, úplně optimální. Takhle jsme si to představovali a pojďte se, takový výhled krásný, jo, mají přímo z kempu, to je nádhera. Jo.
Jako tady ten na ten kemp, takhle na první pohled, super. Wow, teď jsem ho spadl. No. Už si tady hovíme na terasce večer. Posledujeme vulkány. Jo. Jsme si tady nachystali do brůdky. Co vy tady zkoumáte? No, my tady zkoumáme mimozemšťany, jo? Nevím, jestli to je nějaká loď, nebo jestli nějaký maják. A my jsme nenatočili ten měsíc a ten západ slunce. Tady. Měsíc už zmizel, ale tady to asi nepůjde vidět na té kameře. Ale... Zítra vám to natočíme tady, jak bylo úplně krásně takové červeno, červeno modré nebe, jak zapadlo sluníčko a měsíc svítil. To nebe to nepůjde vidět určitě na vidět, kameře, no. Ale tu je úplně plné nebe nádherných vlastně jasných hvězd. Asi to. Ty tam leží zrůj. A tam úplně šumí to pořeže. Úplně šumí. Jak to je to hodit? Jako úžasné místečko, no, tady. Fajné. Říkali jsme, že jako na 10 dnů třeba bychom tady nejeli, že bychom byli na jednom místě. No to protože ne, to je tady takové ospalá vesnička, ale na výjížďky takové, to znamená jakoby na výjíždění pohovaru je to úplně optimální, protože ta Milna je vlastně tak jako uprostřed všeho. A dá se tady vyjíždět do těch Vrbovská a dolů vlastně na Hvar. Do těch míst, které Starý jsme krát. Si naplánovali. No, musíme to ještě dneska naplánovat, hlavně jako kam, protože já mám naplánovaných několik puntíků. Které chceme navštívit. No, ale těch dnů moc nemáme na to, takže, takže asi... A zase nechci jako každý den jako jenom prostě sedět v autě úplně a celé dny jezdit, takže prostě vybrat si třeba jedno, maximálně dvě pláže třeba, kde bychom se chtěli podívat, uvidíme, no. Takže je super, no. Do Hvaru se chceme podívat večer a i přes den, tak uvidíme. Chceme i večer, no. To nějak naplánujeme. Jinak paní příjemná, úplně super. Tady říkala, no, my jsme vlastně v apartmánu, jak to je Ante i... Ne, Ježíš, ne, tak to nevím. Ana i Ante. Mm-hmm. My furt s tím Antem, že? Jsme všude. Don Ante, no. Ana i Ante, Punta 90. A... jak říkám, na výjíždky super, místečku. Takže dneska nám začíná dobrodružo. Na bordu. No. Víte co, tak na bordu pojedeme na Braču. No, je to super, no, je to nahrné. No. Tak jo, lidičky, jdeme jíst a uvidíme se zase další den. Uvidíme, co podnikneme. Teď jsem chtěl říct, no, uvidíme, co podnikneme, no. Já jsem si dal kávu ještě teďka večer, ať... To nebudeš spát. No ne, tak jako musím nějak se podívat co a jak a všechno, ještě potřebuji napočítat. My jsme si dali káro, že? Ledové? S náma by to seklo. No. Káva. Tak pořád. Se mnou hlavně jsem byl. Takže dobijeme foťáky, dobijeme kamery, dobijeme mobily. Kdybyste tady vydali jak běžek Sonic ještě do rana. Jako by bylo špatně. Tak jo, tak zítra. Jdem papat. Tak čus. Tak dobrou. Ciao.